Takže lidi, zdravím vás u nového videa. Dnešní video bude vlog o mým jako životě, co já jako dělám a tady to. Dneska si ukážeme, já jsem si koupil nový akvárko, jo. Já jsem si koupil nový akvárko, jo. A pokud ho chceš vidět, takže si tady lidi bude 30 odběratelů, tak já dám, tak já vyfotím ty rybičky, hezky, úplně. Já vám jenom ukážu narychlo akvárko. No, a pokud chcete vidět i ty rybičky, co tam mám, tak dejte odběr a za 30 odběrů udělám další vlog a to bude s těma rybičkama. Takže, no a já bych vám jako chtěl říct, že moc děkuju za 18 odběratelů, Jsem tady asi 2 dny nebo 3 dny a už mám 18 odběratelů, to moc děkuju. Jo, moc děkuju, fakt moc děkuju. No a pokud chcete ty rybičky a chcete je jako ukázat, no tak dejte 30 odběratelů a já vám je ukážu. Takže příští vlog bude v pátek. Teďka v pátek bude další vlog. Takže teďka je to první vlog a v pátek bude další vlog. Takže čus, já se s váma loučím a ahoj a dejte odběr. Čus, dej odběr.